Tak čusy, vítám vás u Dašera, a dneska to až je roz Minecraftu Windows 10 a Pocket Edition. A v minulém díle jsme si řekli, že se vydáme na tu horu. A dneska se tam teda vydáme, doufám, že jsem si vycraftil loďku. A pokud ne, tak nechápu proč. No výborně, já si myslím jako. Tak tam profrčálníkujem trošku. Máme dřevo? Jo, máme dost dřevo. Od minule jsem vůbec nehrál, neměl jsem nějak čas. Ale teďka bych za kamerou asi hrál. Tak frčálníkujem. Myslím, že už dnes bychom se mohli zabydlet. Tady teče voda. No tak. Bourej se. Máme postel. Což je lepší. Celku. A měl bych trošku pokročit. Mám jenom 8 železa, takže nic moc. Ne, dobrý no. Tak proč dávám loď na souš, to nechápu. Nějaké nová verze 1.4. Akorát opravili bugy, hele lama. Tamhle jsou lamy. Abych se zabydlel tady na tom kopečku. Takže se, tady bych se normálně zabydlel na pána. Jo, jestli něco jakoby hučí v pozadí tuto videa, tak mám zapnutý větrák, protože ta, prostě venku je 70 000 stupňů a v mém pokoji ještě více, to je asi tyhle 100 000 stupňů, jako musím vám říct, to nechcete dnešní vedro, to. Jinak jsem chtěl říct, že Paříž trip budu natáčet jenom se soboty a z neděle, protože příjezd, jako přes noc vám nebudu natáčet. Jako viděli byste asi prta, kdybych natáčel, že jo? A... Hele, mám... Mi teď došlo, že nemám moc masa, ale... to bysme měli opravdu nějaký semínka natěžit. Pojď sem, slepice, já ti potřebuju. Musím chodit pomalu, při nejhorším si dám míru milovnou. A ten dům bych chtěl mít docela velký. Takže. A tamhle mám hned lesík, takže když tak si zaběhnu pro normální dřevo. To chtěl mít. Tady nepůjde do L-ka. No tak to dáme normálně do Očka. Za kamerou ta budu se snažit to postavit lépe. Teda jako víc postavy. Já si se už dám. A pracovní stůl. A pec. Do pece bych si mohl dát vypéct ten iron, teoretický. Jo. Tak, šibou voká, protože mám písek. Za kamerou se budu snažit to, ten barák buď dostavit, anebo... Nebo prostě postavit víc. Tady možná budou sklo, takže... To je zatím nerovný. Mám nějaký truhly? Nemám. Já
už nemám dřevo. Jmen. Očividně budeme mít jiný barák než... než si myslím. A ono už zapadá sluníčko, ale to, to je... No, už doufám, že už mám to železo vypečené, protože to železo bude docela potřeba, zase si vemu. Vem si sem. Není to vůbec dobré, ta situace. Já se vyspím. Jak, já už mám noc, vole. Já opravdu už mám noc. Si tam musím dát vypéct všechno, abych měl prostě dostatek masa. Výroba nářadí, no vidíš to. Už mi padají achievementy, už jsem mnoho. Ale já nechci výrobu nářadí. Já teď řeším něco úplně adekvátnějšího. Tak, spinkáme. Raz, dva, raz, dva. Toto video se bude zase nahrávat pěkně dlouho, protože já to musím vždycky, aby zvuk byl v pohodě, trošku upravit, takže vždycky ty megabajty se navýší, ale potom se zase odmrsknou. A když se říkáte, kam teďka sakra jdu, tak jdu pro dřevo. Nebudu řešit, jak to vypadá, vím, že za to... Nebudeš na do mě útočit. Já vím, že tvoje rány nejsou pěkné. Tak nešibej se. Promiňte za to šibu. Už jsem říkal v minulých videích důvod, proč vlastně proč se to šibe. A už to nechci opakovat. Nevím, jestli bude zase nějaký ten vlog. Asi nebude. Už mám, ale jako vlog. Vlog zatím hotový nemá. Já. Ježiš, co to zase melu? Já melu úplně se. Co to tady robíš? Já teda vytěžím to dřevo, takže to teďka střihnu a uvidíme se za... Tak, jsem tu zpět. Já jsem vlastně vytěžil to dřevo a vrátil se domů. A teďka vypékám ta maso. A střecha bude z toho tmavýho dřeva. A zem bych chtěl udělat míchanou. Takovou šachovnici vlastně. To pokládání je na jiný skále. Tady bude dobitý. Je bouřka, to mi teď chybělo, ty vole. Ach jo, no tady budu, no, co to dělám? Tady má být a tady má být. Co to zase robíš? Ale vidím, že budou 10 minut, tak za chvíli se brnkne. Abych to taky rozsvrnil. Takže v dnešním díle jsme udělali větší progres než v minulých dílech. Vyrobím papír. Tak. Takže já se s vámi pro teďka loučím. Uvidíme se nejspíš v dalším videu. Nejspíš už mu bude ten barák z nějaký ty části hotový, nebo bude celý hotový. Doufám. No a... uvidíme se, no kdy se uvidíme, to nevím. Snad bych natočil video v úterý. Jako ještě vyjde první vlog z Paříže, ten bude v pondělí pravděpodobně.
se renderovat. No a ostatní. Tak já se s vámi loučím a čus.